Hejo, já jsem Šatrán, vítejte zpět tu Pokémon Heart Gold, Randomizer na Zlak Challenge, kde se právě nacházíme v Ecruteak City, posledním místem odpočinku Filipa, který to tady v poslední epizodu schytal a dostal od Silvera těžkou ránu, ten kofik tamhle. Poslední, když jsem tady byl, tam byla Raticate. Zajímavý, ok. Tohle je určitě věž smrti, mi to úplně jasný, akorát mě to předtím trolilo, že mě to neukázalo to kofinga, jenom bych to určitě věděl. Tak. Každopádně, já jsem přijal teda do týmu náhradu za mýho krobata, Filipa. A to je Vesemír, Vesemír je v partě s holkama. Za chvíli budeme mít svůj vlastní harem. OK. Říkáš, kam můžeme ho mít dolů a skočit na ty legendy a třeba se rozutečou někam. A jedna z nich skončí v mém pokebalu. Vidím do minulosti. Tak my jsme mohli přesně něco takového udělat. Tak schválně. Jak to jde, borci? Jak to jde, ha? Si cukaj. OK, Raikou zdrhnul, Entei zdrhnul, Suicune zdrhnul. Ne, počkat. Ha, viděl jsi to? Tam byl Suicune. Jdeš za ním? Všimnul si mě, OK. Já nevím, kámo, čím by to mohlo být, že si mě všimnu? To byla asi jenom čistá náhoda. Tak. Každopádně teda já za tady tu věž už mám chycenýho Pokémona, takže tady rozhodně nic dalšího chytit nemůžu. Ale vidím tady Gyaradose, OK. Mohlo by být. A takže bych to viděl asi tak, že nahodíme Repel a koukneme se na ty trenéry, který tady potenciálně by mohly být a pozbíráme nějaký Pokébaly. Takže... Otoch. Repel, pojďte to, bum. 100 kroků, tak schválně, co je tady. Tady je Pokéball, OK. A tam se dostanu z té strany, dobrá. OK, tady se mít můžu, ale tady potřebuju Strength, což nemám. A Rock Smash, což nemám, takže pravděpodobně vůbec nebylo potřeba si dávat ten Repel. OK, jdeme nahoru. Třeba tady bude nějaký Pokéball zdarma. Nebo bejdeme Fireboardsa. Repel skončí, OK. Ten Repel stál za to. Fireborče! Čau, borče. Přišel jsem tě rozsekat aspoň za prachy, abych si za co měl pořídit další repely. Jseš rád? Tam určitě má ohnivý Pokémony. A nebo ne? A nebo má duchovní, který budou mít slabost proti mýmu Crunchovi. OK. Siri, ukaž mu Crunch. Ne? Jenom Bite? OK, tak jo. Ještě to musí natrénovat ten zkus, aby to byl Crunch místo Biteu. To je specifický rozdíl, potřebujete na to mít pořádně nabroušený tesáky. To je ono, ještě doladíme. Aftermath, jo. Tahle abilita, na to jsem koukal, to se vyskytuje u tady těch balónů a potom Gust, vážně. Wow, OK. Jakou to má sílu, 40. Je to lepší než Rendence? V některých případech proti travním Pokémonům. To asi nepoužil, ale hmyzí by mohly být, OK, tam by to bylo dobrý. A bojový Pokémoni, jo, OK, lepší než Raindance. Sice to má malý base damage, ale pořád dobrý. A kde jsem to byl? Jo, ta Aftermath abilita, která se vyskytuje u tady těch a u těch skunků, jak je docela zajímavá, protože vám to vždycky cvakne čtvrtinu života garantovaně, takže je to rozdrsný. Tak. A jinak teda, a co se týče Vesemira v týmu, tak Vesemir v týmu je tam jenom jako takový ten starý mrzutý děda, který jako sedí na lavičce a nadává na ty mladý, který se tam řežou mezi sebou. A necháme ho na lavičce, jo? Nebudeme ho dráždit, protože když děda stane, rozbouří vichřici, jo, začne všude lítat písek a zmátí všechny. úplně 100%. Takže ten je radši tam, protože ta jeho abilita dává do hry Sandstream a v ten okamžik všichni dostávají damage v mém týmu, takže to není moc dobrý. Takže buď ho necháme bojovat samotného, jako se rozlobí na nějakou partu, jak jede se řezat všechny najednou. A nebo ho používáme většinou na posledního Pokémona, abych to tak viděl. Tak zní plán pro Vesemira. Nedráždí to moc, tak. To tebe podráždíme Flamethrowerem Skymory. A docela by mě zajímalo, co je to tam za pokeball, kvůli kterýmu jsme tady. Tak, Skarmory down. Zaplať, kámo. Máš to tam všechno hotový? 512 na kontě. Tak.
A víš co? Repel, dáme repel. Oje. Není potřeba tady v té věži být díl než je potřeba, takže... Tady ten pokeball balíme, antirota, okej. Okay. Kdyby to bude repel, ty. To by bylo dobrý sněh. Tady toho borce balíme. A pozveme ho na kafe a takový věci... Ne, okej, okay, tak ne. Tak ho jdeme se řizát, jednoduchý. Richard, no jo, podívej, jdi to, oje. Easy kill. Co mu děláme? Surf, jo, pohodička. Jsem přemýšlel, jestli náhodou Siri nemá ještě Bubble Beam, ale ne, už je drsná po poslední epizodě. Úplně zapomněl to, že jsem vlastně dostal ten surf, ale má surf. One hit. Tak, tady vzadu ještě něco bude? Tady vzadu je shooter na Rock Smash. OK, a jinak to musím obejít všechno. Tak jo, tak sem se vrátím, až budu mít Rock Smash a až budu mít Strength. Takže na mě tady čekají minimálně dvě věci, tak. A samozřejmě jeden Pokémon, je to ten Koffing, co byl na tom obrázku? Ne? Je to Azuril, Další vodní Pokémon, ještě že jsem tady tebe nepotkal. Utíkej. Nemá smysl se s tím prát, tam se expu nedá. Tak. To je teda kompletní tady ta věž. A já si teďkon bych mohl bez problému podívat na v pořadí čtvrtý stadion. Ohohoho, duchovní stadion, anebo ještě skočím pohýlovat. Tak jo, jsem ready. Mám to pohýlovaný. Doufám, že tady někam nespadnu. Tak, a koho dáme dopředu? Já bych teoreticky mohl ještě trénovat na těch předskokanech, takže ten, kdo má nejmenší level, Keira, víš tam? To vážně máme 4 holky, ty dva kluky, dost dobrý. Tak se pozná kvalitní tým. Tak. Dokážeš udělat nějaký damage tomuhle Pokémonovi? Hodil jsem! Co to máš za Pokémona? Má 5, ok. Fluffy! Bez problému. A U-turn! Boom, vidím tam tu slabost, takže musíme vidět. Ok, je po ní na ránu, easy kill, tak jo. A vypadá to, že do tvýho Pokémona úplně v klidu můžu nadělat damage. Koho tam švihnem? Někoho, kdo má 22 level? Třeba Siri, proč ne? Stejně, teď konečně mám možnost vyměnit jednou. Při tom, že se podívám na jméno dalšího Pokémona. Naši Pokémon je Luxray, ok. Tak jo. Yennefer, zařiď to. Tak. Takovýhle trenéři jsou nejhorší, co mají hodně Pokémonů, protože potom se tam najdou takový ty frajeřiny, jako jeden vás zmate, druhý vás paralyzuje, tamten to pojizne, tamhle ten si obětuje půlku života, aby u vás každý kolo dělal 25, tam tomu nemůžete utíct a začíná se to sčítat, no, občas legenda nakonec. Jo no, to jsou taky ty nejkritičtější případy a potom double battle, když se na vás počí. Dva útoky do jednoho Pokémona během jednoho kola. To je taky nejhorší. Tak, ok. Luxray je ze hry. Co budu muset řešit tu paralýzu? Abra, ok. Vypadá to, že mi to nechá svičnout. Keira má temný útok, takže to by to mohlo zajistit. Abra je celkem slabá na statech, tam není co řešit. A právě první umí jenom teleport, možná confusion popravdě. Takže jenom pursuit. A nazdar! Takhle to má vypadat. Dva Pokémony zbývají, Pidgeot. OK. Bych tam teoreticky mohl švihnout Vesemira, aby jsme ho aspoň viděli v akci, jo. Už jsou tam jenom dva poslední Pokémony, snad mě to jako nějak neuškodí. Protože Vesemir je kanon. Vesemir má kolik útoků? 3 dobrý útoky má. Jeden z nich je totiž Thunderbolt! Vesemire, ukaž mu. Oje. Přímo do křídel. A Pidgeot leží na zemi v křeči. Ve smrtelný křeči. Tak. Co tam má dál? A Ivysaur. A jasně, mohli bychom. Pošli to sem. Tak, Ivysaur rezistuje Thunderbolt, pravděpodobně rezistuje Rock Slide, ale Dig by měl být jednoukrát minimálně, pokud to nebude super efektivní, takže bych použil to. Tak, a Dig je na něm, ten jsem dostal teda během několika posledních epizod, takže myslím, že v Národním parku jsem ho dostal. Dig je úžasný, protože vám dá dvě kola toho Sandstreamu,
Takže teď v podstatě ten Ivysaur je dole, i když má jenom ten poslední červený kousek životu. Ahoj Ivysaure, pozdravuji. Že je to paráda, že dostáváte dva údery sem streamem, když digujete. Tak. OK. Wow, tady jste to úplně zatemnil. Doufám, že se něco špatného nestalo. Hoď tam radši fresh water. Kdo chce fresh water? Jennifer? OK. A ještě heal powder, jasně. Já jsem teda sice koupil ten heal powder, ale myslím, že už ho kupovat nebudu. Myslím, že se vyplatí víc kupovat ty normální. OK. A jeden doprava a jeden krok za tou ženskou je tam potom ten most. No, bych si měl pamatovat, protože jestli se to bude zatemňovat, tak potom budu muset vědět, kudy jít. Tak, protože ty paralýz healy a awakeningy a burn healy a všechno takový ostatní, tak je levnější. Já myslím, že tady to můžeme vyřešit tady tím tokem. Jo, skoro, OK. Kdo chce XP? Nebo aspoň půlku. A viděl bych to na Triss, OK. Černým roste. A já do něj pošlu Thunderbolt, jasně, protože Triss má taky Thunderbolt, oh yeah. Tak, za 10 000 coinů v Game Corneru. Tam krásný navaj. A Winketek, paráda. A co zahodíme? Winketek je dobrý, protože je to stop move, takže je to silnější než tady trvá útoky. A ten Pursuit nepotřebuji, protože mám dva Pokémony, co mají temné útoky. A Vesemir se ho časem učí taky, takže tady to myslím, že můžeme zahodit. Ten Fosswipes je dobrý na chytání. Jinak ten bojový útok se mi celkem líbí, takže ho tam nechám. Tak, Chinchou, psychické Pokémon, OK, hoď to sem. Ne? OK, tak to není tenhle. OK, Thunderbolt. Ne? Volt Absorb? OK, tak. Tak nic, no. Tak špatný Pokémon. A ještě paralyzuje. OK. Tak to je Chimichou, co jsem měl na mysli. Jennifer, běž tam. No, pořád by to chtěl nějakýho toho zemního Pokémonu. Aby Jennifer teda nebrala všechny XP elektrických Pokémonů, protože nikdo jiný na to není dobrý. A Razorleaf. Dej mu GG. Já bych to na GG. GG! Takhle to má vypadat. Tak, 24. level, krása. Tak, jo, já ji porazím. Ona zhasla, jo, počkat. Jo, ok. Už jsem chtěl říct, ona nezhasne. Ok, tak jo, zhasla. Já ji porazím, ona zhasne ty svíčky, co má na tom. A na hlavě. Ups, ok, to vůbec nic nedělalo naštěstí, ok. Tady jsem chtěl pohýlovat, to je on čo. Tak, a řeknu, že nepotřebuji hýlovat víc, ok. Ona jde na mě? Jo, ok. Tady to je ještě fikanější, tady musím obejít. A dvě polička za ní nahoru. Dobrá, co máš? Tropiju se, ok. Není problém. Já mám nový útok, který na tobě můžu vyzkoušet. Wing Attack! To je on čo. To je damage. Takhle to má vypadat. Tropius roste, jo? Ale už je dostatečně zraněný na to, aby další Wing Attack ho dorazil. Seber mu ty banány z uší a jdeme udělat si snídaní. Tropius je nejlepší Pokémon na přežití v džungli, jo. Máte salát a banány v jednou. Tak, s tím, ještě tam, tady je rozdvojka dokonce, okej. Okay. Takhle, já se musím vrátit, okej. Okay. Se vrátím, je to dlouhý 4 bloky a potom a jeden blok vedle tý ženský, nalevo, tak je tam další cesta. Cresselia! Legendární Pokémon, okej. Okay. Chce si mi říct, že je slabá proti Turnu, protože je psychická? Jo, to zní správně, ok. Chce se mi říct, že bych tam honil Kejru zpátky? Ne, ok, tak ne. To by byl dobrý troll, U-turn a zůstává ve hře. Vesemir má jenom jednoho Pokémona. Vesemir je temný, takže rezistuje všechny psychické útoky. Double team, dobrá. Ten Sandstream ji zabije během 3 kol, chce se mi říct.
Že žádný problém, možná, že bude mít recover, ale... Možná, že víc než stříko, ok. Thunderbolt je jistější, protože se... Mám větší pravděpodobnost, že se trefím, ano, a mysnul. Zpropadenej double team, ukažte ještě jednou. Thunderbolt je jistější, protože má lepší trefu. Vesemire. Oje, to je očet. Mnohem lepší. Tak, paráda. Okay. Dobrý XP. Blaziken. Jo, počkat, ona nemá jednou pokémon, ona má tři pokémony. To jsem tam nechtěl nechat. Tres? Noob. Kira? Jup. Předpokládáme, že dělá double kick, nebo high jump kick, nebo něco podobného. Jo, double kick, ok. Ještě otázka, co mám za abilitu. Vypadá to, že nic speciálního. Jestli totiž naspínoval, by to mohlo být problematický. Takhle myslím, že to je one hit kill. Wing attack. Jop. Takhle to má vypadat. A teď mi dej něco, co je slabý proti Vesemiroj, abych ho tam mohl vrátit zpátky. Vesemir se učí trash. Se učí trash talk, tyjo. Jak sedí vždycky to na té lavice v tom parku, jak už se naučil ty od těch mladých ten trash talk. Ok, Wailord. Vodní pokémon, slabost. Ale má elektrický útok, mohl by být rychlejší, poslední věta před smrtí. Tady má taky elektrický útok. A má větší damage. A nemá slabost, ok. Mohlo by být. Tak, Thunderbolt. Boom. Umři na ránu, prosím. Já vím, že máš extrémně hodně životu, ale umři na ránu. Tak je to správný. To je dobrá vedliba. Tak. OK. Jeden krok. Jeden krok, jeden krok. OK, OK, tak ne. Musím s nima bojovat znovu? Ne, oni to zase rozsvítili. Aha, OK. Já tak teďko nemusím tady tudy chodit. OK, tak a tady už je gym leader. Tak, já akorát, já bych asi mohl skočit ještě pohýlovat, že jo? Předtím, než se pustíme do gym leadera a potom se na něj vrhneme. Tak jo, mám pohýlováno. Teď už jenom poslední otázka, koho necháme předu. A viděl bych to na... Emil. Emil má největší variaci. Ať tam bude cokoliv, tak tomu snad může potahat. Tak. A vypadá to, že jsem přišel. Oje. A přišel jsem tě úplně nasykat, kámo. Morty. Oh yeah. Gym leader Morty bych chtěl souboj. A má Rigleta. OK. Vypadá to, Morty, že mám výhodu, protože... A je pryč. Můj surf tě zničí na jednu ráno, jsem chtěl říct. OK. Morty, dobrá hra, ale pořád mám tady trik v rukávu. Mám tris. A tam má levitaci. Haha. A vyhne se tvým útoku. A já používám Confusion Ray. Oje. Šance na to, že tvůj Diglett udeří sám sebe. Nevím, jak by to udělal, pravděpodobně by asi narazil do země, ale vzhledem k tomu, že dokáže kopat ve země, tak je to docela jako docela pochybný. Ale i tak, šance na to, že se třeba, já nevím, se mu pokřiví obličej, toho zničí, mohlo by být. Tak, a proto ho radši uspíme. Tak, myslím, že perfektní. A zpátky na Emiela. Tak, je zmatený, je usmalý, jako už nedokáže kopat v podzemí. Když tak nad tím přemýšlím, to je tak jediný útok, který by se Diglett měl dokázat naučit, tak jenom Dig. Ej, je zmatený, haha. Že si nedokážu představit, jak by škrábal, jak by tekloval. No teklo ještě normálně, ale Dig je vlastně verze teklu, že jo, pro Digletta. Každopádně po něm.
To je to důležitý. Falky. OK. Dračí a vodní? Co na něj? Proti elektřinu rezistuje, nebo je jednou krát, že jo? Šutry, co šutry? Taky jsou jednou krát. Proti čemu je slabá? Proti dračím, že jo? My myslím, že jenom proti dračím. A my se mi na tam házet rozhodně nebudeme, protože má ještě dva pokémony. Siri? Yennefer? Vodní útoky, rezistuje. Psychické útoky, nebo dračí útoky. Toť otázka. Tady si je lehce zraněna. OK. Máme Yennefer. Dokonce máš ještě tři pokémony. OK, Sleep Powder. Power Jam. Dobrá. To je kamenný, to by nemělo být super efektivní. Jako docela to dává damage. Dobrá. Kdo rezistuje kamenný útoky? Vodní pokémony? Možná? Někdy? Občas? Siri? Než to zajistit. Myslím, že temný útok by proti ní mohl být dobrý. Vlastně ne, ona není psychická. Pořád myslím to, že ty fialové pruhy jako značíš vždycky psychickýho pokémona, ale myslím, že surf bude lepší. Surf bude lepší. 14 resistance. Vážně? OK, OK. Moje chyba, moje chyba. Ice Beam taky nebude lepší, že ne? OK, ten bite je dobrý. Nemoču. To byl úplně stejný damage. OK. Dej mi Ice Beam. Dobrá. Jak tohle vypadá? Jako stejný jako ten surf, OK. Dobrá. Kdo dál to chce zkusit? Kamenný útok, jo? Kejra jako to ne. Vesemír? Borec Vesemír? Vodní? Vodní útoky ho spáchnu, ale... Víš co, ještě se chvíli budeme mlátit, myslím, že to je nejlepší strategie. A dej si surf. Power Jam, pohodička. Jako ne úplně pohodička, ale lehce pohodička. Tak, myslím, že ten Ice Beam je lepší. OK. Dobrá. Co udělám? Myslím, že to pohýluju. Freshwater, boom. 37 životů zpátky. Co udělá palky? Myslím, že tady to je asi největší výzva, co jsem potkal vůbec za celou tady tu hru. Tady ten Pokémon. Power Jam, OK. Je rychlej, silnej, vydrží hodně, má silnej útok. Sice ukazuje jenom jeden, ale má silnej útok. OK. A je zmražená, oh baby. Ale i tak pohýluju. Tady nebudu riskovat žádnýho Pokémona. Boom. Tak, 38 životů. Protože kdyby on healoval třeba nějakým hyperpoušnem, by to mohlo být problematický. Tak, a vzhledem k tomu, že je zmražená, tak mám takový pocit, že si už dovolí vnit. Já vážně nemám nikoho, kdo by do toho dával pořádný damage. A všichni od toho kamenného útoku pro mě dostanou extrémní damage, OK. A jdeme pokračovat Ice Beam. Ještě jsou tam 4, to půjde. Ice Beam! Uřízní ruku, wow, dobrý Ice Beam, ještě pojď. To je ten pressure, ještě tady hraje proti mně. Každý útok se počítá jako 2. Bylo docela fajn. A gust. Sice bite má šanci na flinch, ale... Ta palka je stejně rychlejší, že to nemá smysl. Okay. Gust. I když gas je za 40, že jo? Bajt je za 60. Tak je pravda. OK. Jdeme bajtit. Tak,
epický souboj titánů. Oje. Palkia právě posílá Power Jammy. Siuken to vydrže. 22 životů. Těžký bajt. A ukusuje Palkia hlavu. Tak. Co je nejdrsnější Pokémon vůbec. A docela dobře zvládnutý. Myslím, že tam pošlo Trace, to by mělo být v pohodě. Tak, dva Pokémoni zbývají. Tady to je easy, tady to je Thunderbolt. A Houndoom. A nějaký vodní Pokémon, který není zmácený. To zní správně. Nějaký kamenný Pokémon, co ho rezistuje. To zní ještě líp, že jo? OK. Vesemír to nezakončit. Oje, kdo jsem pustil toho psa? A už mu dávej Rock Slide. Tohle není efektivní. Tohle, to je efektivní. Tak a sněhat němu odchází Houndoom, poslední Pokémon, borce Mortyho a Morty odeznává odznak svý kapesný a všechno, co tady měl, to, protože jsme ho právě odkradli. A jeho taky vlastně prodali do otroctví a všechno takový. Dejte sem, kámo, fuck bitch je doma! Oh yeah! Od té doby můžu expand na level 50, můžu používat surf na vodě a mám TMko 30, což pravděpodobně bude Shadow Ball! Díky, kámo, tak. A s tímhletím jsme tady taky mohli ukončit tady tu epizodu, docela úspěšná epizoda. Máme čtvrtý z 8 odznaků, že jsme na půl cestě. Takže pokud se vám tato epizoda líbila, můžete se nechat like, pokud chcete vidět víc, můžete odbírat, jinak zdar.